je mi ctí a milou povinností přivítat na půdě duchovní univerzity Bytí Nádiho Palaniho Svámi Chinapa, je to tak? A je tu proto, aby nám pomohl přiblížit indickou kulturu a také duchovnost, která tento kontinent provází už po tisíciletí. A tak svým způsobem převyšuje náš evropský čas mnohokrát. A krásné je, že po celou tu dobu si zachovala tato kultura velmi hluboký duchovní odkaz. A je zcela lhostejné, že ten odkaz se odvíjí v jiném schématu, náboženském, filozofickém, ale cíl je stejný. Pomoci člověku a nejen člověku v životě, tak aby bylo šťastno, pokud možno vše. A abych nekrátil čas, tak poprosím se svolením Palaniho o vaše otázky, které, jak doufám, nám nejlépe osvětlí všechny ty věci, které bychom rádi věděli a které nás můžou obohatit. Takže prosím o vaše otázky. Pokud jich nebude, tak jsou tu otázky, které jste zanechali písemně. Tak, to je do začátku pěkné. Můžete prosím se pokusit rozvést, co dělat, když nevychází předpověď z palmového listu? So the first question is, if you could tell a person who already had palm leaf reading, what if this person had the palm leaf reading, but the prediction is not exactly going on very well? What is wrong? Why is this going on? So it is depends the remedies. Záleží na modlitbách. And also it depends on destiny. A na osudu. So somebody have... So like some basics, like first step, second step, third step. So some people is like this. Někdo tam má nějaký základ, krok po kroku. So because their destiny is like this, like playing, Maharishi is playing. Protože něčí osud je jako taková hra, kdy si Maharishi hraje. So somebody want to playing with Maharishi, that's why Maharishi want to playing with them. A někdo si chce s Maharishim hrát a Maharishi si zase hraje s někým. So after when is the proper time, then only you get the proper answer from the Maharishis. A pouze až přijde ten správný čas, tak teprve pak získáte odpověď od Maharishiho. So Maharishi is no, you are a confusion person. A Maharishi ví, že vy máte starosti nebo zmatek. So when you get the message, then again, then you are clear, then after you get the proper prediction from the Maharishis. A teprve až pročistíte svoji mysl, tak teprve se k vám dostane ta správná předpověď od Maharishiho, nebo to správné poselství. So that's why somebody have lots of leaves. A proto má třeba někdo hodně listů. Yes. Pokusím se něco skromně dodat. Náš evropský víceméně konzumní způsob užívání darů života je mnohdy konfrontován s tou realitou, která přesahuje to, co my ovládáme svojí vůlí. Události v osudu jsou mnohdy podmíněny i časovostí a posouvají se, jak jsem pozoroval při svém studiu předpovědí palmových knihoven.
A konec konců, jelikož svobodná vůle je součástí osudu, tak se jistě stane leckdy i to, že událost se přejde. To neznamená, že není. Je to o změně místa, kde člověk se nachází. Není to chyba, je to jen výsledek konstrukce toho osudu, aniž bych chtěl jaksi neprávem omlouvat případné chyby. Jistě, že ve všem najdeme občas ne jen 100% výsledek, to je život, a neznám žádnou oblast života, která by taková byla. Je tady někdo dokonalý v tomto sále? A teď naposled ještě poslední věc. My, kteří jsme měli možnost vidět práci Palaniho, přeci jenom zblízka, jsme zažili mnoho unikátních chvil, které nelze vysvětlit jinak, než plné potvrzení faktu vidění přes tisíciletí. Jeden případ za všechny. Velmi neobvyklé křestní jméno, které bylo zapsáno pro jistou indispozici kněze už před mnoha lety a dostalo se do občanky, bylo zmíněno v prvních pár větách tohoto čtení, přičemž nebyl žádný způsob, kterým by se mohl vykladač listu tuto skutečnost mohl dozvědět, bylo to prostě neobvyklé. Takových případů je mnoho, ale to jenom na okraj. Prosím o vaše další otázky. Prosím. Ano. Zdali se puja může provádět nejenom za lidské zemřelé bytosti, ale i za nižší tvory, za zvířátka. So yes, every soul have under the peaceful soul it is possible. Ano, je to možné, aby měla každá duše klid. Yes. So the answer is yes. We can yes. Puja also not only for animals, also love the soul. Also. Yes. Ano, je to také duše. Schází nám poněkud mnohaletý vývoj v duchovnosti, vidíte? Jako by jsme byli trochu ochuzeni, jak ve filozofii, tak i v vlastní zkušenosti mnozí z nás. Je to velká škoda, bude to trvat jistě ještě mnoho let, než sjednotíme svůj názor na duchovnost tak, jak nevyplývá z lidského chtění, ale z řádu. Tak pojďme k další otázce. Kdy budu moci dát otisk palce? Dá se písat. Whenever, this is destiny. Kdykoliv, to je osud. Ano, souhlasím. Je nějaký další dotaz z pléna? Ano. Je horoskop normální a potom je karmický. Ano. Ale i jiné horoskopy ještě. A je samozřejmě jsou jiné, indické nebo jiné. Ale jaký je v tom rozdíl? Co v tom on vychází? Z čeho on vychází? Nebo ano. Jak jsou, jestli jsou ekvilibr nebo nejsou? Jak se tyto horoskopy vzájemně vlastně nacházejí, jak se doplňují, jak souhlasí, pokud jsou tvořeny třeba v indické astrologii, nebo v evropské astrologii, nebo v jiném systému? Jistě. Je ale otázkou, do jaké míry, a to je i moje otázka, je ta budoucnost součástí pohledu astrologa, do jaké míry je součástí zápisu Rishie, tedy skutečného tvůrce toho sdělení na tom listu, před těmi 5 až 8 tisíci lety. Už tady položit otázku, jaký je rozdíl mezi evropským... Jak se shoduje evropská a indická astrologie v tom výstupu, čili jestli vychází rozdílný výsledek. So what is, dobře. What is the difference between Indian and European horoscope or astrology prediction?
there are some differences and some common points. So if you could tell the differences and the common points that yes. About astrology, the Vedic astrology and European, that there are some differences as we heard. Yes, Vedic astrology means they are going to calculate some timing onwards. So because in the Western, so when you are born, so you are going to calculate like sun sign. The sun sign is like whole month you are born, the same sun sign it will come. The same suppose sun lots sun. Of people born in the January, somebody born in the date of 1, 2, 3, 5, but all the people have the same sun sign. Mm-hmm. A je to tak, že oni tam mají sluneční znamení při narození, v době zrodu. Takže je třeba spoustu lidí narozených v lednu, ale to sluneční znamení mají stejné. But in the Vedic astrology, every day it will going to changes. Mm-hmm. So that was European. The moon sign is going to changes. Mm-hmm. So that was European, the sun sign. Yeah, sun sign is called European and moon sign is related to Vedic. Mm-hmm. Tak my Evropané, my máme sluneční znamení, ale oni v té védské astrologii mají měsíční znamení a to se každým dnem mění. So every moon sign we have the four part. A každé to měsíční znamení má čtyři části. So depends your timing, the moon sign is going to changes, the sign is going to changes. Yeah, takže hodně záleží na načasování, kdy se narodíte. Yes. Any question? Živli. Když toho vychází z listu, co vidí v tom listu a co se srovnává do detailu, jako konkrétně. Dobře. V tom listu, popsal jste. List, jak čeho nachází a čeho vychází. Dobře. Přesně. To je ta druhá část. Ano. Čili byla popsána evropská astrologie, čili čas, minuta, vteřina zrození a pozice tedy planet a slunce. V té indické astrologii, která je zaměřena na měsíc a jeho fáze, je to trochu jinak. A ptá se na to, jak je tazatel, jak je ta pozice astrologického obrazce na listu zobrazena, jak souvisí. A také bych se ještě zeptal, jak velice, znovu, jak silně působí astrologická část a část zápisu rishi. And how strong is the influence of astrology and the influence of rishi? So, actually the astrology and Maharishi, the palm leaves, it is not connected. Astrology is the one of the part, the small part in the palm leaf. That is not a main part in the palm leaf. Astrologie je pouze malou částí toho palmového listu, takže to tak úplně nesouvisí. Tvoří to jenom malinkatou část. So just Rishi was written. So when you was born, your horoscope is like this. That is some identification for you. A je to vlastně součástí té identifikace, kdy vlastně ten Rishi, aby vás identifikoval, tak proto je tam uveden ten horoskop. So otherwise, prediction is not related to horoscope in the palm leaf. That is a different for other astrology and the palm leaf. A ta předpověď s tím horoskopem nesouvisí a to je vlastně ten rozdíl. Je to vlastně obráceně. Není to tak, že by horoskop určoval předpověď, ale je to tak, že horoskop pomáhá identifikovat konkrétní osobu. A co se týče znamení, no tak třeba u mě osobně je to pana, ale v indické astrologii je to beran. Ano. Tak Ne. Identifikační znak toho listu jsou data z vašeho života, čili nádý se vás ptá na jméno otce, matky a také horoskop. Protože pro toho člověka, pro kterého je psáno, Rishi zmíní jeho postavení v tom indickém horoskopu.
To se musí shodovat. A potom v konečném tom důsledku přitom výkladu mediální napojení. A tazatel se ptá, jak velké je důležitost napojení nádýho na autora toho zápisu, tedy na Rishi. If you have the connection, if it's important. Who can catch it? You, as the one, as the Nadi reader, if you have the connection and how important it is during the reading. It's not related to connection. So only I am the one other person able to read the palm leaves. That is my duty, because this is our family work. It's not any connected through Rishis. So you're not connected? Not anything. Říká, že spojen není, že to je jeho povinnost, že on je čteč palmových listů, dělá to i celá jeho rodina a on tady tu povinnost v ní pokračuje. Jako tradice, rodina. Like a tradition, family tradition. So what to us return the palm leaves, so we want to say to you. Takže on vlastně chce předat tu zprávu, která byla napsaná v tom palmovém listě. Yes. Prosím. Prosím vás, je to teda něco podobného jako ta akašická... Kronika? No, akašická kronika. Ten spící prorok. Počkáme si na odpověď, ale mám spíš ten názor, že je to trochu vázáno na toho, kdo je vnořen a že tam asi bude mnohem méně ta pozice já a osud, který čtu, ale spíše já osud. Já jsem ten osud. Jsem v něm vnořen. Ale zeptáme se. A jak se jmenuje to? Akašická kronika. To je kronika všeho děje. There is Akashian chronic. To nezná. Tento termín nezná. Všechny děje, vše, co se stane, everything that happens or yes. is going to happen, je součástí této oblasti. Is a part of this field. Yes. A jestli to čtení vychází z poznání tohoto záznamu. Mm-hmm. So if the reading is connected with this knowledge, like that everything that is going to happen is already a part of... Yes. Pokud jsme se pochopili, tak ano. A snad ano. A tajemnost toho získání zůstane pravděpodobně nezodpovězena. Prosím. Ještě bych se chtěla zeptat, on říká, že se ptá i na jméno otce. Ano. Teď moderní astrologie, ta astrogenealogie, ano. Tak tam vidíte, že třeba opravdu tu rodinou karmu ano. nesete a... Aha, takže jestliže rozumím tomu dobře, tak jestli tento způsob práce je vlastně rozšířen na rodinnou karmu nebo na celou to společenství. Ano. Předává, samozřejmě. A vy třeba musíte něco dokončit, co on nemohl dělat. Ale i to je váš osud. Přijdete jen tam. Ano, to já bych řekla, ale jestli to je viditelně v těch palmových listech. Can you see in the palm leaves or also the karma of the whole family? It's not all the family. So who all have the problem? So only for you means, but your karma is there. Not all the families is there. A není tam úplně celá rodina. Je tam ta karma, která se týká přímo vás. You know, it's not like this. It is only the particular person. Není to takhle jako ten celek, ale konkrétní lidé. Vy byste součástí mojí karmy. A každý v tomhle sále. Ano. Mně to spíš připadá, jako kdyby to bylo tohle, to čtení z toho listu, jako když jdete k někomu a on vám říká budoucnost. Připadá to jako čtení budoucnosti. I astrologii v jednu naší, i karmický, tam je ten rozdíl je mezi tím, proč se vám, i karmický, aha. proč se vám dějou tyhle věci. Ale tady je to stejné. Ano. A tam vidíte, kde riskujete nějaký problém. Ano, kam vás ten osud vede. Ale a co se vám může stát? Jaké v těch, to, ano, jistě. K čemu inklinujete? Jaké cestě v tom osudu se... Ano, ale na druhou stranu součástí tohoto způsobu je všechno to, co jste zmínil.
je třeba udělat osobní zkušenost. Čili je tam i často vzdálená minulost, můžeme mluvit o inkarnacích, které byly před tisícem let, a o našich činech nebo činech našich blízkých. Je tam současnost, často velmi nečekaně přesně, a je tam předpověď pro tu budoucnost, ale nech mluví jiní. Odpovídá to samozřejmě. So could you tell us if it's only about future or if there's also something about karma? All the things. Yes. The future and what about your karma? Why you have this problem? What is karma connected your life? Because karma is very important. Prediction only not important. Karma is very important. V té předpovědi tam není důležitá jenom ta budoucnost, ale tam je důležitá i ta karma. Ta je tam velice důležitá, takže se to zabývá se to vším, nejenom tou budoucností, ale i tím karmickým spojením. Pokud navštívíte místa, která vlastně se dozvíte v těch předpovědích, tak často zažíváte osobní zkušenost, která je nezdělitelná, protože je to jakési déjà vu nebo podobně. For example, some temple in South India. Yes. When us Europeans visit it, sometimes we feel a very strong connection. Yes. Also, karmical connection, like if we've been in that place before. Yes, depends to people energy. So all the people, some places only some people have some energy, so they're feeling something is there. This depends your karma, and that place is connected with you. Záleží na karmě a na vaší energii, kde vy skutečně někdy můžete cítit vaší energii na nějakém místě. A to je vám pak blízké. V první části se mluvilo i o karmě předpovědi. Ještě bych se k tomu rád vrátil. Za tu dobu, co pozoruji ty předpovědi, vidím tento prvek velmi silně. To znamená, že každý jeden dostává v té předpovědi to, co je pro něj nejlepší v té chvíli a co potřebuje, což je od obecného popisu až po geniální, naprosto přesný popis, který v té chvíli slouží. Také záleží na srdci. Nikdo další? Tak prosím. Mluvíte o zátěži vnějším prostředím, chemické, elektrické, sociální nebo jiné. Mluvíte o elektronickém poli. A jak zní otázka? Proč nás to potkává? Proč to přichází? Technical things in this technical era. What is the main? Because we have lots of periods, like lots of, in our language, lots of yugas. So one yugas means more than 1,000 years. Protože máme mnoho období, které se nazývají yugas. So now the Kali Yuga is going on. A ta období trvají tisíc let. So all the yuga is different things. One of the yuga is no technical, only the people involved in the like spiritual, they are all following everything very quickly, they are all follows very perfectly. A toto období se nazývá Kali Yuga, ale pak jsou i taková období, kde právě neexistují žádné technické vymoženosti a lidé se věnují pouze duchovní činnosti. So people are together, families are together, each love everything, help to everything. Rodiny a lidé jsou pohromadě a všichni se vzájemně milují. They are living naturally, they are enjoy the real life and real happy. A žijí přirozeným způsobem a užívají si nebo žijí přirozený skutečný život. But now is the Kali Yuga is going. Kali Yuga means is new technology, modern technology. Ale teď je doba Kali Yugi, to znamená moderní technologie. So before you want to kill anybody, so you want to get some knife and go to in front of, then only you want to kill. Takže když třeba chce někdo někoho zabít, tak nejdřív potřebuje na to nůž. Například. So that person is protect anyway. But now it is not possible. Just you sit, just press the button,
destroy everything. This is modern technology world. Aha, tak pozor, tak s tím nožem to bylo dříve, že když třeba chtěl někdo někoho zabít, tak použil nůž. Nicméně ten člověk se mohl ještě nějak chránit. Nyní už je to o tom, že se jenom zmáčkne tlačítko a je. So the modern technology means it's no one want to kill you. You kill yourself. Moderní technologie neznamená, že by vás chtěl někdo zabít. Moderní technologie znamená, že se zabijeme sami. So you don't want poison anything. Just you feeling this is a big kill for you. Že ani nemusíte nikoho trávit ničím. Zkrátka jenom to, co cítíte, vnímáte kolem sebe, to vás zabíjí. Now we are in the missionary life. You have no time for saving, you have no relax. So on to money, business, job and no take care of the child and everything. Nyní je doba, kde lidé touží hlavně po zisku peněz, po rozvoji v pracovní oblasti, nestarají se o rodiny, všechno je velmi rychlé. But the same world, same people, same living things, but we can't control everything. So we want fast every day. Stejný svět, stejní lidé, ale nic nemáme pod kontrolou. Všechno jde velmi rychle. So lots of disease, lots of problem. Je mnoho problémů, mnoho nemocí. Lots of before we all don't know about the lots of people don't know about the earthquake like tsunami, but now everything now. Dříve lidé nevěděli, co to znamená zemětřesení, tsunami, nyní už to ví. So lots of natural incident. Mnoho přírodních katastrof. This is the start of the Kali Yuga. A to je začátek Kali Yugy. Jenom pro pořádek, mluví k vám absolvent vysoké školy technického směru. You graduated in university, you did a technical university studies. Yes. Kterou úspěšně zakončil. And you finished it successfully. Yes. He's making a joke that you're talking to them about yes. this, but you went through technological education, so it's quite funny. Yes, main university. Do you know the name of the university? Government College. State Government University. Arts College. Government. Arts College. Arts College. Arts College. Yes, we are say college, not university. University means then when we are going to PG post graduation, that is university. Oni mají univerzitu až vlastně PhD yeah. a oni mají college, takže. Yeah. Okay. Prosím. Prosím. Chtěla zeptat, jestli ty modlitby, že můžu vlepřit trošku tu karmu, a jestli teda mají vliv i na špatné vyspadení planet. She would like to ask about the remedies, if it could help. The karma and also the position of planet. If you have a bad period and the planets are in a bad position, if the remedies can influence this this situation. From the palm leaves remedies, it is mostly karma. Yes, for the karma, cleaning the karma. Vlastně ty modlitby, které jsou v palmových listech, tak řeší především karmu. So also the planet also connected because. In the astrology also we can calculate related to karma. Ale s planetami to úzce souvisí, protože v astrologii se vypočítá postavení planet a to souvisí s tou karmou. So when you will be going to born in the birth in the earth. So in that time what is a planet everything related to your karma. A vlastně v moment, kdy se zrodíte sem na zem, tak jsou planety v určitém postavení a to opět souvisí s vaší karmou. That karma basis only your life is going to decide. So that karma. Yes. A ta karma určí, jaký váš život bude. I modlitba je karma. Mnoho lidí modlitbu nemůže mít a nemá nikdy. A nepatrné množství se tohoto okamžiku může zúčastnit. Viděl jsem výsledky, které byly neuvěřitelné, kdy rozmotřené rodiny, třeba děti a rodiče, se dokázali spravit během jednoho odpoledne. Nečekané, zvláštní, jistě náhoda, nebo ne? Pán říkal, že karma je jako léčba. Yes, je to léčba. Yes. Healing. Prosím. Proč má toliko kontrastov? Jak si teda mě dá pomoct prostě v té situaci?
Čili zde existuje karma národů, jsou tu velmi rozdílné pozice, někde se pomoci dá, někde ne, i to je karma. A my se na to musíme dívat, říkám to dobře? A Indie sama má mnoho kontrastů. Yes. You know, India is full of contrasts. So if there is any karma of the whole nations, if you can, for example, India, does India have its own karma? Yes. does it have its own whole karma? Whole country. Like whole countries. Yes. Do they have their own karma? Yes, all the places have the karma. Or not the past, they have some karma. So who are all the ancient people? They all do some mistakes. They all do some war. Everything is related to karma. Všechna místa mají svoji karmu. Například, když zde dříve žili nějací předkové a válčilo se zde, tak potom toto místo zanechá nějakou karmu. Karma only going to destroy everything because everybody is peaceful. It is going on very peaceful. Unfortunately, suddenly it will make some problem and immediately war destroy everything. Může to být i tak, že ta karma může okamžitě něco zničit i tam, kde byl úplný klid. Když jsme se dotkli tohoto tématu, tak jsme se s Palanem velmi zasmáli nad jednou informací, která zazněla v nějakém sdělovacím prostředku. Tam se tvrdilo, že v Indii je možno jaksi ukrátit na životě ženu, pokud neuvaří dobře, a že to policie nevyšetřuje. A Palani na to řekl, že by Indie byla bez žen. It's not true. And you said yes. You said that if it was true, then no women would exist in India. Yes. But it's not true. You don't kill women. Ne, nezabijí. Všude najdete dobro i zlo. Některé zprávy nejsou zcela ověřené, co se týče života té indické společnosti. A je to škoda, že nejlépe je tu věc poznat z vlastní zkušenosti a pak si udělat vlastní názor, pokud to lze. Tak, poprosím o další otázku, je-li tu kdo? Poprosím. Zda lze žít v době Kali Yugi zlatý věk, což znamená období rozkvětu a rozvoje. Is it possible to live through the Kali Yuga era also a golden era? It wants golden era, like the flourishment, like also some development. Yes, during this is Kali Yuga. Yes, it's possible. That is mean the development is the Kali Yuga. So everybody is going to good developments and everything hurry. The final it is going to destroy. Ta Kali Yuga znamená vývoj. Kali Yuga means is destroy is going to start. Kali Yuga znamená zánik a start. Má-li vzniknout něco nového, tak to nemůže vzniknout tak, že ponecháme chyby a ty použijeme za základ. Čili na přelomech věků je vždy vytváření prostoru pro další krok. Osud se dá do pohybu. Yes. No. Jsou v knihovně palmových listů i listy malých dětí. Je možné pak čtení z listů rodičům? Are there in palm leaves library also palm leaves for small children? Is it possible to tell the prediction to parents? Only mostly after 15 years only it is possible. Pouze po 15. roce je možné mít čtení. So before everything we want to see from the parents. Takže vlastně předtím ty informace se dají získat od rodičů, co mají oni v tom svém čtení, ale jinak ne. So only after from the 15 parents, years, yes. Thumbprint. After 15 years. Yes, the only that, yeah, this and person. And about the thumbprint. Yeah. It's one to develop. So after 15 years it's going to good develops, then only we identify everything. Tak je to vlastně o tom otisku palce, který se musí nejdřív vyvinout a až teprve po tom 15. roce života je dokončeno a může se dát otisk. Prosím. Děkujeme za otázku.
Tazatel se ptá na karmu země, zvláště s přihlednutím k dnešním událostem, které všichni pozorujeme, čili k stěhování velkého množství lidí, jejich karmy a versus karma místa, kam se stěhují. So we want to see everybody's palm leaf. Na to bychom se museli podívat do listů palmových každého toho člověka. Yes. Předpovědi jsou směřování k osobě. A skrze osobu můžete vidět, možná tušit souhrnou karmickou podobu větších celků. Karmical connection to the country, or, but otherwise not possible. Not so equal to countries. Countries not suppose. It must they want to ruled because you want to speak about your family because you are a ruled person in your family. So we can tell about your family. So who want to ask about the question related to nation, president and prime minister? They're all. It's okay to ask the question about the nation because they're all ruled person. So it prediction come to that in the palm leaves. Vy například, když máte čtení palmových listů, tak vám se potom může říct něco i k rodině. No a když je například prezident, tak právě jemu se může říct zase něco o tom celém národu, pokud se zeptá. Takže vždycky záleží na té osobě, která se ptá. And also not the long times, how long he is going to rule that country and that time what is going on in that country. So we can predict. A také záleží na tom, v jakém období ten člověk zrovna třeba vládne dané zemi a co se aktuálně děje. Tak ohledně těchto událostí může získat informace z palmového listu. Yes. Prosím, tam někdo? Many people are now moving away from their homes because of war. So this gentleman is otázka zněla na opět migrační vlnu, jak se hrotí v okolních zemích, bylo konstatováno po rozhovoru s Rakušany a tak dále. So moving is not only for the related to war. So who are the people want to peaceful? Everybody want to move to other place. Nemusí to vždy souviset jenom s válkou, souvisí to právě s klidem, který ti lidé hledají. So that's why who are all people want to the peaceful? So they are in the war. They are like war. They're not only five people move from the war. They are not also really war. Suppose I want peaceful, so I'm in the struggle in my life. Like war. So I want to move to anywhere. So everybody want to move. Může to být i taková vnitřní válka, která se odehrává uvnitř toho člověka, který je neklidný a proto cítí potřebu přestěhovat se do jiného místa. So not only there. Here also lots of people in the war. No peaceful, nothing. Say they want to move anybody, they want any other life, peaceful life. So it is going on also in like India. A war, yes. Takže i v Indii se tohle to děje, že se takto lidé přemisťují a může to být taková vnitřní válka. So it's like the inner war, but not real war. I don't understand. So first. Myslím si, že to tak bylo správně řečeno. OK. Další otázka je, jak se v Indii vychovávají děti? Rozdíl mezi indickými a českými dětmi a jak vést děti k základním přírodním zákonitostem a k Bohu? How do you raise kids and how to influence them? How do you raise kids in India? How do you raise kids in India? Like development growth. Mm-hmm. Yes, the parents. How mm-hmm. do they raise kids? Mm-hmm. This is the first question, first part. So it means whenever the child we want take care when the birth,
So, husband and wife, so we all take care of the child, then after going to kindergarten and like grow the first standard, second standard, third standard. So everything under control with the parents. Je to tak, že všechno musí mít pod kontrolou manžel a manželka, tedy rodiče dítěte, a vlastně sledují jeho vývoj, dají dítě do školky a pak postupně prochází školským vzdělávacím systémem. So once we got the child, still entire life connected. They are staying with me and entire life they are connected with us. Ale jakmile mají jednou dítě, tak už s nimi zůstává po celý život a po celý život jsou spojeni s tímto dítětem. So that's why it must be one take care of and a good education and everything. So after we are all in the older age, so it must child one take care of the parents. No a samozřejmě se chtějí o něj postarat dobře, dát mu patřičné vzdělání, aby až budou jednou starší ti rodiče, tak aby se to dítě zase postaralo o ně. So after retired, all the properties, all everything gave to children, we are all free, then children do anything, they take care of everything, but we are all together living. A jakmile jsou rodiče v důchodu, tak veškeré nemovitosti odkáží dětem, ale stále zůstávají všichni pohromadě a děti se o ně starají. So husband and wife, they're all going to working, the grandparents, they're all going to take care of the grandchildren and everything in the home. A takže potom prarodiče se starají zase o svá vnoučata, pokud potřebují manžela do práce. Yes, this is regular duty. A je to taková běžná ještě povinnost. Vteřinu. Prosím vás, toto uvažte. Žijete v jiné zemi a rodiny nejsou zdaleka tak soudržné jako v Indii, protože ta otázka byla vlastně o rodině v Indii. A to je úplně jiný svět, to je jako z jiné planety. Ta rodina spolužije opravdu souladu a soudržnosti a ty generace se tolerují a je to běžné, opravdu. Syn nebo dcera si chodí dvakrát týdně nechat pomazat hlavu olejem posvátným nebo jakým. A maminka o ně vlastně pečuje svým způsobem do smrti a oni Yes, because here it's child going to learn lots of things, how we want to live. So it depends, it's like he want to manage everything still the life. But there are laws. They are separate from the homes, but here they are lost the love from the family. Teď ohledně toho rozdílu mezi českými a indickými dětmi, tak hlavně říká, že to je v pocitu nedostatku lásky. So after some time, the parents want the real love from they want to share the real love with any nearest one. And who is the nearest one? Children's only the nearest one. A to je dáno tím, tou separací. A říká také, že vlastně rodiče chtějí sdílet s těmi dětmi opravdovou lásku a se svým okolím. No a kdo je to nejbližší okolí? So here that the children's and the parents' relationship is good. They are love each other the total life. So it is a very beautiful life in Czech Republic. Ale říká, že vztahy tady v České republice jsou moc hezké, že rodiče s dětmi mají dobré vztahy a že to je krásný život. Because people are talented, children are talented, they all do own work and good education, very good. But only they are missing the love, that is important. Říká, že lidé jsou zde velice talentovaní, ať už rodiče, tak děti, ale co je důležité, aby nechyběla ta láska. But I don't know why this difference, because their child, but I'm asking, I cannot connect with my child. But what is the problem? I don't know. A on nechápe, jak je možné, když mu třeba někdo řekne, že není v kontaktu se svým dítětem, nebo že tam nějak nefunguje komunikace, že je tam separace. Tak because, to tomu není jasné. Because this is my blood. Protože to je přece jeho krev. It must, I want to connect, I want to take care in the childhood, I play with him. So total life I want to connect with the soul. A přece chce po celý život být ve spojení s duší svého dítěte. But it is some different. Ale tady je to trošku jiné. Prosím. Kastovaný, jo? Takže určitá kasta si nesmí vzít tou kastu.
Další otázka byla, jak to ví o malým úvodě. Skutečně to jako tam je. Palány je spíše z okruhu hinduistického. Buddhismus je trochu v jiné areje té země. A otázka zněla na buddhismus. On je z hinduistické rodiny, právě. Takže on to je, buddhismus to je trochu zná. Different. He was asking, because there are some society levels. Yes. And people from certain society kastovní level systém. And marry, for example, people from a lower level. Mm-hmm. Jestli pochází od Buddhy. Is this system from Buddha? Do you think it is yes. coming from Buddha? Yes. Maybe in Buddha. Možná. I'm not sure. Ale není si jistý. Že si není jistý. Že si není jistý, není to jeho, jeho svět. A on byl v tom Budhovi, teďkom tam jak... Malý Budha. ...o tom něco nebo neví. Do you know anything about little Buddha? Buddha is born in India. Že se narodil v Indii. To bych se ztratil, ale myslím, co teďkom to pokazují několik let na televizi o tom malým chlapci, to prostě medituje, že je bez jídla, bez toho, to tam filmujou, je to obrazený a opravdu ničím se neživí. There is some little boy on TV and he's only meditating, he doesn't have to eat, he doesn't have to drink, and this boy is called a little Buddha. Have you heard about him? Yes, it depends the children's energy, so they are going to childhood onwards, they are involved in the spiritual, so they have some ashram, so they are put it there, they are shaving the hairs, and they are start the meditation, and also they are follows the Buddhism. Záleží to na energii toho dítěte, ale může to mít tak, že už od mladého věku vyrůstá vlastně někde v chrámu, kde mu oholí hlavičku a věnuje se pouze duchovním činnostem. So some people the childhood onwards the families put in the spiritual activities, so they are follows the spiritual service. A některé rodiny právě takto dítě nechají, aby vykonávalo duchovní aktivity a následovalo duchovní cestu. Musí být nadán, musí být připraven. But the kid has to be ready. The child has to be ready for this. Ready. Ready. The ready. Child has to be ready and the child needs to have cestu. The gift for this way, for the spiritual way. Yes. It can't be like... So that's when the childhood genres, they give lots of training. What are the life? Because you want to start the spiritual, it is not easy. Now we all want to spiritual. But spiritual, it is not easy because you want lots of experience about the life, some hard work. You want to do the service for the master. You want to clean everything. So first, the basic level is very important. Začít duchovní cestu není jednoduché. Nejdřív je potřeba projít určitým tréninkem, takovým základním výcvikem, který zahrnuje běžné životní zkušenosti, službu duchovnímu učiteli. Yes. Jeden z poznatků, který jsem učinil v Indii, je, že duchovno jako takové je na rozdíl od těch evropských zemí vnímáno jako samozřejmost. Čili koná-li Ind duchovní cestu, tak to nepovažuje za něco výjimečného, je to normální. A u nás to bývá trochu jinak. U nás je to ten punc nějaké jaksi výjimečnosti, ale každý z nás má svoji cestu. Někdo bude malovat obrázky, někdo vyrábět postele a někdo bude dobře meditovat třeba. A čistě. A bude k tomu. Čili všichni jsme k něčemu a jdeme cestou a vyvíjíme se. Tak. Jak vést děti k Bohu. Aha, počkej, ještě. Jak vést děti k přírodním zákonům. K Bohu, to je důležité. Just one more question about the kids. Yes. How do you learn them about God or how do you raise them in a spiritual way so that they will develop towards God? So first we have some duty for the children who are all involved in the spiritual. So it must every day they want wake up before the sunrise. Duchovní děti mají k takovýmto dětem povinnost, a to sice, že tyto děti se musí vzbudit ještě před východem slunce. So that time they get ready and fresh, then they all first get shower. V této době před východem slunce se chystají. Nejprve se musí osprchovat. So after some mantra is there, everybody want to chant the mantra. A poté odříkávají mantry. So after they are studying the
the spiritual stories and the spiritual mantra. A pak studují duchovní příběhy a duchovní mantry. So after 1 hour they want to clean the all the ashram. A po jedné hodině uklízejí celý ashram. And again they all start the process like breakfast, then again they want to start the mantra and the spiritual education. Poté snídají a pak zase začíná duchovní vzdělávání a odříkávání mantr. Then after whoever they come into the ashram like big people, so they all do all the service to them. A poté až přijdou do chrámu velcí lidé, myšleno dospělí, tak ti jim slouží. And they are listening how the old people approach the people, old people, the old spiritual people, how they approach the people and how they give the answer. So they want to learn everything. A malé děti se učí vlastně za chodu od těch starších kněží, jakým způsobem komunikují s lidmi a jak řeší problémy. And important thing is no angry. A důležitá věc je žádný vztek. So without angry, how we want to solve all the problems? Jak můžeme vztekem řešit problémy? How we handle the people? How we want to speak to all the people? Somebody have different problems. Jak by se dalo se vztekem mluvit k lidem? Jak řešit problémy těchto lidí? The same person want to manage all the problems. Je to vlastně o takovém zmanagování všech těch problémů. So the childhood onwards they are learning everything. They automatically they learn the life of the experience. A proto se od malička učí životní zkušenosti. Then automatically they will start the spiritual duty for the people and what are they learning and studying and everything follows the philosophies. A pak už automaticky vlastně vykonávají duchovní povinnosti vůči druhým lidem. And the masters tell every day different stories, different activities to them. A jejich duchovní učitelé jim každý den říkají jiné příběhy a dělají jiné duchovní aktivity. Then after fully whole life they are all going to do the spiritual service to the people. A potom se po zbytek života naplno věnují duchovním aktivitám. Mostly this type of people is not going to get married. Obvykle je to tak, že tito lidé nevstupují do svazku manželského. Yes. Tedy příkladem. Tak. Kdo další, prosím? Jo, v běžné teda indické rodině ta duchovní výuka je na rodině nebo i součástí školy? So in a regular family, not like the education should be only by the parents or also by school? First parents want to decide because that is a small child, so small child activities, everything is okay. Some we understand everything, how the child activities, it is okay for sports, okay for how we are all do the children, he is going to sports and music like this, so we want to check it. So it's everything okay related to, so he do the puja in the home because we have everybody in the puja room in the house. Mm-hmm. Nejprve rozhodují rodiče, jaké aktivity jsou vhodné pro jejich děti, jestli se více hodí na sporty nebo na něco jiného. A potom je vlastně možnost udělat puju přímo doma, protože oni tam mají vlastně chrámy, nebo takový malý chrám, oltář, kde provádí puju. Some basic activities there, so everything is okay. Then he is okay for spiritual, then send it to some master, then join there. So only when basic life is okay, then they can send them to some master. Yes. Takže teprve až jakmile v běžném životě rodiče vidí, že všechno jde tak, jak má, tak potom odesílají děti k nějakému učiteli. So mostly we have the proper community like Brahman. So those people, all the people it must childhood onwards involved in the spiritual and besides that they all follow the lifestyle also. Existují například brahmanské komunity, kde děti již od dětství musí nastoupit duchovní cestu a tomu se přizpůsobuje i životní styl. So we are only the only vegetarian people, not non-veg. To znamená například, že jsou pouze vegetariáni. So whole lives like that, who are all called the Brahman people, that family only for the spiritual activities, do the puja in the temple. So all the spiritual is controlled with the Brahman people. A být brahmanem vlastně znamená dělat pouze duchovní aktivity, být vegetariánem a věnovat se pouze tedy duchovním aktivitám. So you want to go to inside the temple, you have lots of formalities, then only you are going to enter the temple. Inside the temple. You mean regular people? Yes. But Brahman, no, they can enter. All the Brahman people are allowed to the temple, inside the temple. But who are other people want? They want childhood onwards, they want to make everything. They want to become a
vegetarian, not half of the life. So childhood onwards, vegetarian, then allowed in the temple, inside to the puja. A brahmani tím svým životním způsobem, že vlastně už od malička jsou ty děti vegetariáni, ne až třeba od půlky života, tak díky tomu je jim umožněn vstup do chrámu automaticky, bez nějakých formalit, zatímco jiným lidem, kteří tímto způsobem nežijí, tak musí nejprve projít nějakým procesem. Chrámu. Chrámu, při bohoslužbách. Takže jestli jsou děti. Jaký je poměr návštěvníků chrámu, muži, ženy, děti, čili kolik tak procent? Can you say approximately the percentage of women and men that are entering temple? I mean, which group has more people, like women or men? It's not like that. Who are all feeling very bad, everybody going to the temple. Sometimes men, sometimes women. Záleží to, že to tak není. Záleží to, pokud mají nějaké špatné pocity, tak prostě tam jde každý. But everybody like, it must on Tuesday and Friday, people's going to the temple. Ale je povinností každého v úterý a v pátek navštívit chrám. So whenever they are feeling very bad in the family, no happy, so go to the temple, do the puja, sitting there are relaxed, then they get a good energy, good feelings. Takže pokud jsou v rodině nějaké problémy, tak jdou do chrámu a vlastně tam si sednou, meditují a pak přijdou zpátky a vlastně mají dobrou energii z toho chrámu. Mnoha otázkám nerozumí Palany. My nerozumíme mnoha odpovědem, protože tam je to jinak. Tam ještě nenajdete jaksi v té společnosti tolik jaksi lidí, které lze označit za nevěřící nebo odmítající modlitbu nebo víru. Jistě, že jsou i tam jako všude na světě a zvlášť asi výše na severu počítám, ale je to tam prostě jinak. Je to samozřejmá součást života. Vnímá se to jako běžný životní projekt. Yes? Yes. Rovnováha mužských a ženských energií v chrámu? How about the equality? A nebo v celé Indii? Women and men energy in a temple. Is there equality? No, everything's in the temple everything is the same. It is not there male and female. There's everything same. V chrámu je vše stejné, nerozděluje se to na mužské a ženské. So before everything, when you are entering the temple, is there no any people like rich, like poor, like male, female? It's nothing. All the same. Pokud vstoupíte do chrámu, tak se nedělají rozdíly mezi chudými, bohatými, mezi mužem a ženou. Všichni jsou stejní. Všichni jsou jedno. Jedno. Já bych se jenom chtěl zeptat. Prosím. Nevím, jestli je to v Thajsku, nebo je to v Indii, že je povinnost aspoň jednou to dítě po dobu 3 měsíců jít do toho chrámu, nebo prostě projít, jo, ostříhají úplně a je tam ty 3 měsíce musí být. Is it obligatory for your kids to be in a temple for 3 months? What? Is it obligatory, like a must, for your kids in India to stay in temple for 3 months? No, no, not like this. Je to Thajsko. Svoboda je ve společnosti indické poměrně silně zastoupena, i když jsou tam všechny ty omezující faktory ostatní, o kterých víme, ale ta svoboda je tam poměrně velmi silně pěstována i v rodinách. Jsou tu pravidla, které všichni dodržují, ale na druhou stranu, jak si ten zásah rodičů vůči dětem je často daleko menší než v našich zemích. Běžte na představení 4 dohody. Tak, prosím, ještě někdo? Takže jsou tam čistí.
otázka zní na to, jak je možné, že lidé, kteří žádají na ulicích almužnu, jsou často velmi dobře upraveni. Někdy i na rozdíl od našich zemí. Ale možnosti jsou těžké a těžko soudit. Víte? So how it is possible that although they are homeless, they are still clean, fresh. Here in Czech Republic it's a bit different because when you're homeless, the people are quite smelly and they don't have anywhere to take shower. So there is a difference between homeless people in our country, for example, and in your country. So there are also like there are some homeless people in India also. And do they have? Is there any problem? Are they clean, the homeless people? It's not any problem. Jich tam hodně, ale není s nimi problém takový. Yes. Je tam smír společenský. Stejně jako rodina spolu žije ve smíru, tak žijí Indové v různých druzích soužití i se zvířaty, anebo s ostatními lidmi, kteří jsou na okraji takzvané společnosti. A zdá se říci, že v Indii těžko naleznete někoho, kdo by na ulici umíral hladem. Aspoň já při svých cestách jsem něco takového nezaznamenal. A přestože tam je sociální systém takový, jaký je, zdá se, že ty toky těch energií, těch peněz skrze chrámy, kde se vaří pro chudé například, nebo bohatší lidé vlastně pomáhají chudším ve své rodině. Čili jestliže někdo má práci, tak se automaticky stará o celou rodinu. A není to tak, že by si sjistil svoje pracně vydělané penízky a jeho bratr nebo sestra nebo strýc neměli z čeho žít a umírali hladem. Čili ten systém se vytvořil ze spoda. Vlastně on není veden tolik z vrchu. Yes. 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 Najdete i lidi, kteří jsou na smetišti, samozřejmě, ale to se nevylučuje přece. Ještě pán říkal, že v každém chrámu se připravuje jídlo pro chudé. V každém chrámu se připravuje jídlo pro chudé. Čili je tam místo, kde se vaří a vzpomínám, když mi nabízeli jídlo a moc byli krásní ty lidi a já jsem to z díky odmítal, řekl jsem, že nebudu ujídat těm potřebným, protože já své jídlo dostanu kdykoliv. A vonělo. Yes. To už bylo odpovězeno. Bylo v podstatě řečeno, že čte z toho listu a co se týče toho ladění, bylo to popřeno. Předchozí otázce. Mám se ještě doptat? Ano, tak ještě se zeptej. So during the reading, are you connected to Rishi or not? No, I just told him. You just read. Read. Čte. Prosím. Ano, čili nevinně, ano. Jestli všechny potíže, které máme zdravotní nebo jiné, musí nutně vycházet z karmických událostí, nebo zda to může být výsledek tlaku okolí, který s karmou nemusí souviset přímo. On souvisí nepřímo. Skin disease is related to karma. Skin. Ale tak hlavně kožní onemocnění souvisí s karmou. Například. For example, ale to znamená, když hlavně, tak některá jiná asi ne. And also big diseases, like yes, cancer. Yes, yes. A potom ještě takové ty závažné choroby, jako rakovina a podobně, tak to také souvisí s karmou. Tak jsem byl učený já se zvukou, že když přijde takové to těžší onemocnění, že to je prakticky vždy výsledek nějakého zásahu už hlubšího osudového záměru. Prosím, pane. Potom. Na sebe funguje západní medicína a klasická předzápadní védická medicína. Já jsem se chtěl zeptat Nádího Paláního, jak silné postavení, respektive jak moc je živá v Tamil Nádu medicína Sidhu. Sidhu. Čili západní a
Indická medicína a ajurveda spolu dobře spolupracují v Indii. Můžu potvrdit, úroveň indické medicíny, klasického západního stylu, je neuvěřitelně vysoká a rovněž i ajurvedy. Ale vedle toho je tu ještě další medicína, na kterou se tato ptá Siddhi. Siddhi medicína. He would like to ask about Siddhi. Siddhi. Do you know Siddhi? Siddhi means? Siddhi treatment. Siddhi. Siddhas. A ten dotaz byl ohledně Siddhas. Jak spolupracují klasická indická Siddhas? Is it also connected to general medicine in India? Siddhas medicine. Do you also use Siddhas medicine or? Yes, there is only not all the people. Sometimes it is depends the disease. Sometimes Siddha Ayurveda help. Sometimes Western. Záleží na typu choroby. Někde je lepší západní medicína, někde právě tato. Takže. Čili zřejmě není zcela jasně stanoveno. Prosím, pane. List, který je čten a vyhledán, je dále uschován. Říkám to správně. Jaký to má důvod, se ptá ta zatel? Domnívá se, že ten list bude moci číst ještě v budoucnosti jiné osobě a osobnosti? Je to podstata otázky? No, I will keep it. If you keep it, then why? Is it possible that in a future or some other birth? Yes. Some different... Yes. So you keep it. Takže se uchovávají ty listy. Ano. Proto, že and mohu. Why do you keep it? So it will then after the future generation. Pro budoucí generace. Yes. Čili je tu naznačeno něco, co se dotýká konstrukce osudu. A tedy můžeme mluvit o jakémsi zrcadlení. Zrovna minulý týden jsem mluvil s člověkem, který potkává náhodou ve své pracovně jiného člověka. Je to žena, má stejné datum narození jako jeho manželka, stejné jméno. Manžel má stejné jméno a stejné datum narození, mají stejné děti. To je zrcadlení osudu, víte? Takže možná, že to trochu souvisí s otázkou. Tak já zase se zanořím do dotazů psaných. Před čtením palmového listu mi byly řečeny body, které otisk palce obsahuje. Co to znamená a kolik bodů může nejvíce mít ten člověk? You always say points in the thumbprint impression. Yes. Could you tell what the points mean? So it is one to this. It is important for our searching the palm leaf. This is not any special things, but it is one only must for our purpose. Mm-hmm. A není to nic speciálního, ale je to důležité při procesu vyhledávání toho palmového listu. And so on that basis only we are going to searching the palm leaves, the bundles, but not palm leaves like a bundles. A pouze na základě toho je možné potom najít ten svazek celý těch listů. Čím víc, tím líp. And how many maximum points are there in the thumbprint? To byl vtip. It's 12. Maximálně 12. Je. Dobře. Někdo další? Můžu se zeptat, kolikátá je ta generace, která, on je kolikátá generace, která čte palany? Kolikátou generací je palany ve svém rodu člověkem, který čte z listů? Who's reading the palm leaf? Are you the first generation, the second, the third? After your aunt. I don't understand. Is it the ancient generation or not? My family. In your family, who else also read from palm leaves? Everything, my grandfather, father. Grandfather, in my father. Family, me.
So grandfather, father, and you, and before grandfather. Before also grandfather. There are everybody one of the person want to involve in this. Stále se to opakuje, jeho dědeček, tatínek, on a. A tak pořád. A tak pořád. This is ancient universe. Follows. So who are all interested? Do it in the family, but it must any. Now it's very developed. Je to už od pradávna a nyní se to hodně rozvinulo. Big family. Veliká rodina. Prosím. Otázka zní, zda knihovna obsahuje listy z osud lidí, kteří žili před staletími nebo tisíciletími. Aktuální listy, myslíte? So is it possible that in the palm leaf library there is also a palm leaf which is from a person who lived like 1000 years ago? Could you have such palm leaves in palm leaf library? So, but if any thumb impression, then we can check it. Pokud bude mít otisk, tak to může zkontrolovat. Yes. Yes, somebody is coming with it, because in the ancient time, so our old people, somebody is not studying, so they are put only thumb impression in the paper, in the documents, only the thumbprint. Mm-hmm. A v dřívejších dobách třeba, když nebyli lidé tolik vzdělaní, tak vlastně byli schopni dát jenom ten otisk palce. So somebody get, so they want some interest about it. Okay, so they know the details, then we can find, then give to them. So, yes, but it is like... So, but we not give the prediction, though we will not say this person is not talent, so this is not necessary now. Ale pokud už ten člověk nežije, tak se ta předpověď nedělá. Rozumím. Jestli předpověď neovlivňuje osud tím, že činíme to, co bychom nečinili, kdyby jsme věděli nebo nevěděli. Ale i to je osud. Čím jste duchovně silnější, tím méně. You know, sometimes when people hear the prediction, they might be influenced by the prediction, meaning, for example, they would know about some accident, so they might get prepared. Yes. So what about this influence? So that's why the prediction, so they won't take care of everything. Ta předpověď se dělá proto, aby si ti lidé dávali pozor na ty životní události, které je čekají. Pomoc. Pomoc. Je to pomoc. So it's like the help. Yes. So it is important because it někomu, helps. Když hledový dáte chleba, on vás za to kousne. Rozumíte? A bude to používat za něco zlého. Přesto podání chleba bylo dobro. Čili každý podle svého. Je to na nás. Prosím. Je někomu čtenost pánové listu. Je možné, že jako v dalším životě je čteno ze stejného listu, nebo tím, že se vyvíjí, tak to není možné. Zda v následujícím životě je možné pokračovat ve čtení téhož listu. Reading and then they die and reborn in another life and again have the palm leaf reading. Is it possible that you read them from the same all palm the, leaf? Not like every detail is the same, then okay. It's not matching, no prediction. Pokud je každý ten detail stejný, tak ano. Pokud ne, tak ne. Nevkročíš dvakrát do stejné řeky. No. Ještě něco za mě, jestli dovolíte. Rád bych zdůraznil, že tu podobu náboženství, která nás provází třeba po cestách Indie, je pro nás vlastně také duchovní posilou, ať jsme Zezulkovi žáci, a to nikdy nepřestane platit. A přesto naše srdce se mohou sjednotit a jsme přátelé. Yes. A že na svých cestách jsem nenalezl zatím díky Bohu nic negativního, tedy žádné krvavé oběti v chrámech, které jsme navštívili. Například
přestože někde jinde nějaká sekta je provádí v Pákistánu. A kdyby se to změnilo, tak vám to řeknu. Ale v té době trvám na této podobě. Nezáleží totiž mnoho na tom, jak kdo nazývá co. Záleží na tom, co dělá. A z tohoto pohledu dokonce vidím, že taháme za kratší slámku. Protože míra sounáležitosti, soužití, lásky, přirozenosti došla v tom, čemu říkáme vývoj civilizační, někam jinam, než vidím zde. A mám se co učit od Palaniho a od jeho přátel, protože mi navrací často pohled, který bych bez něj získával mnohdy těžko. A za to jsem vděčen. Za tu možnost. A přestože ctím každý duchovní směr a každé náboženství, pokud nekoná nějaké takové hrůzy, tak mi to nemusí v ničem bránit, ani vám. Nemusíte se oddělovat, diferencovat. A hledíte napřed dobro a zlo se ukáže samo. No, takže nějak tak. Děkuju. No a chcete se ještě ptát? Můžeme to být klidně ještě chvíli. Když se podívám, máme půl sedmé za chvíli. Prosím. Odpověď znáte sama, ale já to řeknu. Když při čtení dojde k otevření srdce, to je vám zvláštní stav, většinou ho provází slzy, tak je to stav uvědomění toho řádu. To se nedá přeložit, to se nedá vysvětlit. A člověk se změní i včetně těch modliteb, jak to ovlivňuje jeho okolí. A pokud se to ještě zopakuje v jeho okolí, jaký to má důsledek na jejich společnou? No, je to těžké. Je. You know, many people, what happened to them during reading is that they open their heart widely and it changes them somehow. So this change of that particular person then influences other members of the family. And then, if other member of the family comes and have your palm leaf reading, and this change happens again, it can influence, you know, other members. So the change is spreading all over the family. Do you understand? Like, I don't understand what. Takže za prvé, člověk má čtení, otevře srdce. A person has a reading. Okay. A změní se. And the person is changed because of the reading. Happy. Happy. Okay. Yeah, the heart is open. Okay. Happy. A to působí i na blízké lidi, family. And this happiness is contagious to other people, other members of family. Share. Yeah, share. Okay. It's sharing the happiness. Yes. Okay. A pokud z té rodiny totéž zažije i další. If some other member from the family experience the same thing of sharing and opening heart. Yes. Jak to posílí tu změnu té rodinné konstelace? Is it possible that these influences could change and develop the family karma or the family constellation? Yes. So when everybody is happy, then it's going to get peaceful in the family and everything is going to good position. Přinese to klid do rodiny a všechny ty události budou mít dobrou pozici. To znamená větší porozumění a klid v rodině. Menší připravenost ke střetu svých úžasně důležitých postojů. Yes. Yes, discussion. Nejste ještě uvolnění? Je tu nějaký další dotaz?
Prosím. Takže to potom, jak přečte nějaký ten pamolní list, přečte úplně všechno, jako co tam je, napsaný o tom člověku. Jestli tam není cenzura nějaká, nebo? Ne, že třeba potom čtení je možnosti otázek, ne? Většinou až v druhém čtení jsou otázky, a to musí odpovědět Palány, promiňte, nechal jsem se strhnout. That is written in the palm leaf, everything completely. Yes. Ano, čte úplně všechno. Čili přečte vše. A porozuměli jsme otázce dobře? Doplňte. Takže při tom prvním čtení, jako v tom prvním čtení, není možnost otázek. Je. Is there a possibility of asking questions after the first reading? Yes. Je možnost. Je možnost, ale druhé čtení je více o otázkách. But the second reading it is yes? More about questions. You have the question chapter. Question chapter, yes. Question chapter. Chapter, what do you want, yes. Tomu se říká otázková kapitola. To, co chce ten daný jedinec vědět, tak na to je mu odpovídáno u druhého čtení. So in the family's large such things is there. It is not easy here give all the things. Because step by step, because totally entire culture and everything. So it is a big things, palm leaves. Je to opravdu veliká věc, palmové listy, protože kvůli kulturním rozdílům asi jen těžko lze celý ten obsah předat tomu, kterému je čteno, ale but you're trying your because best. Totally your life is there. Not only this, you have any problem, you have any health problem. So in that health, what is the Ayurvedic medicine? So everything is there. Yeah, in your marriage related, it's separate chapter also is there, palm leaves. V tom palmovém listu je vlastně shrnut váš celý život, váš manželský život, to, když se třeba potřebujete léčit. So here only small part only here is going on. A tento celý život je rozdělen do kapitol. So how you want to help? So this is a one other only small help, like prediction, karma and puja. So the prediction is like a chapter. Chapter. Mm-hmm. A ta předpověď je vlastně jako taková kapitola z vašeho života. A potom je tam potom je následována to pujo. Because it is not easy all the palm leaves get to here. Ale není jednoduché všechny ty palmové listy sem přinést. Yes. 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 We can start anybody ask any question. It's another 10 minutes. Is possible? Yes, possible. Another 10 minutes. No problem. Ještě 10 minut. Prosím. A on to pak vyčte z těch listů, tak nemohu přeci přečíst celý ten palmový list. Aha. Chytrá to žena. How do you answer all of the questions from the palm leaf? Because if you read the whole leaf... Čili čtený se ptá doplňující otázkou při čtení. V tom případě nebylo přečteno vše, protože je ještě co odpovídat. If you read the whole prediction and then after the first prediction and then someone asks you a question about something, then you didn't give the whole information during the prediction because you still have answers. It's not the same leaf, it's other leaf. No, she means this the same leaf. After the first prediction, you read the whole prediction. Yes. And still the person is asking something. Yes. So you answer based on what you see in the palm leaf. Yes. So is it possible that sometimes you don't... Something there are misunderstanding about the message. That's why they are again ask the question. They are listening anything. So again we want to give the answer to them. Je to většinou z nepochopení té předané zprávy. Takže pokud tam dojde k nějakému nepochopení a ten člověk se potřebuje zeptat na něco, co zaznělo při tom výkladu, tak může a je mu odpovězeno znova. Mám odpověď. V listu je časově vázáno i to, nač se zeptáte. It is lots of understanding problem because it is written in world language, then I want to read, then I translate to you, then you translate to the people. Mm-hmm. So mostly 30% it's missing, some understand words. So again they ask questions, then we want to clear everything. Je tam problém s porozuměním, protože se ten list překládá ze starotamilštiny do novotamilštiny, z novotamilštiny do angličtiny a z angličtiny do češtiny. Takže se stane, že prostě 30% může být obsahu. Nějak.
Je to jako překladači na internetu. It's like a Google Translator. Ale Palani je, myslím si, velmi ovládající. Google taky někdy nevyhodí to správné slovo. Ano. Yes. Jinak tuto formu v Indii neovládá prakticky nikdo, tedy starotamilštinu, najdete ji na zde chrámu a od té doby ten jazyk ušel svou cestu. Only Nadi. Starotamilsky mluví pouze, nebo umí pouze Nadi čteči. Jenom jejich abeceda obsahuje tuším více než 200. How many letters are there in your alphabet? 246 znaků obsahuje abeceda současné tamilštiny. Like the new Tamil language. Yes. Yes. Prosím. Co obnáší puja a jak se provádí? Jen ještě pro pořádek, puja rovná se modlitba. How do you do puja and what it contains? Some formalities like light, there's another button and some sense, some instant sticks. Jsou to takové formality jako například oheň nebo vůně. And fresh flower. Čerstvé květiny. So these are the main things for the puja. A to jsou hlavní věci, které jsou důležité pro puju. Some different things is there. The puja is related like for the god, some soul puja is there. So what are some main things? Some different things there. A záleží, jaký druh puji to je. Pokud je to puja bohu nebo pokud je to puja za mrtvé duše, pak se i liší ty jednotlivé věci. So this depends the problem. A záleží na problému. So mostly we want a peaceful puja like some bananas. It's not like banana. Whichever food we can use, so but some fruits and some fresh flower and camphor is enough. Ale hlavně se používají na půdu květiny, čerstvé ovoce, například banány a svíčky. Rameshwaran, půjča za své mrtvé v obřadu hnětete tři kuličky z mouky, které na konci obřadu nesete mořem, do kterého vcházíte a až po několika, možná desítkách, stovkách metrů necháte ty kuličky vplynout do vody a myslíte na své blízké. Je to velmi sugestivní zkušenost. Je to tak? Tak, prosím. Jako ve všem. Proč se dělá puja, nebo jaký má výsledek ta puja přesněji? No, taky, ale jakoby, a co potom jakoby, ten člověk dělá, to je nějak odlehčení od toho? Čili výsledek té puji. What is the result of puja? What is going on after puja? You know, how it affects your life? Why she take the food every day? Why every day she take the food? Proč každý den jíte? Ptá se Palány. Stačí to jako odpověď? Stačí. Tak to je. So this is food is for your body. You know about your soul? Jídlo je pro vaše tělo. A co je pro vaši duši? So what do you want to do for your soul? Co chcete udělat pro vaši duši? That is puja. To je puja. A puja zřejmě nebude to vnější, ale i to vnitřní. It's not only the part. Only. Yes. Ale. So yes. Yes. It's only for the puja, not only for the body and even this. Puja is related to soul. Nesouvisí to jenom s těmi hmotnými věci, souvisí to s duší. Můžeme svoji vůli vyjádřit různým způsobem. Můžeme pomáhat nebo ničit, můžeme v píše předepisovat nebo prosit a můžeme chtít jenom prosit a bude to špatně, čili někde tam leží ta odpověď.
čili vlastní píle, cesta, a také vědomí Boha, a také spolehnutí se v pokoře na pomoc. A to všechno dá výsledek nějaký, který nám osud dovolí. It's all on destiny. Yes. Prosím, pane. Nové listy již nevznikají v současné době. Je možné prozradit množství listů dosud uložených v knihovnách? Řádově. Nekonečně mnoho. Everything the secrets in the library. So all the people not allowed and we also cannot get a proper message from the library. Je to tajemství, které ukrývá knihovna palmových listů. Přeložím moc, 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 moc. Zda jsou psány listy. Zda jsou psány listy také v sanskrtu. Not Sanskrit, it is in the old lips. Yes, some Sanskrit also says, but not, that is not related to this. Some other stories, some spiritual mantra, it is written in the Sanskrit. Ano, ale to úplně tak nesouvisí s těmito palmovými listy. To jsou třeba například nějaké staré příběhy nebo legendy, ale yes. Nesouvisí to s palmovými listy. Kerala leaves. Yes, Kerala and everything, yes. So because the ancient time no pen, so they are all written all the stories in the... Protože v dávných dobách vlastně neměli pero, tak používali palmový list, na který... Medicine also in the palm leaf. Také je v palmových listech medicína. Yes. Příběhy, medicína, básně, prostě veškerá literatura, kterou znáte v stištěné podobě evropské. A často ty zvláště medicínské části nebyly, myslím, zcela veřejné. Yes, because our old people, lots of people died, so now it is not easy. Some bundle is there, but we can't understand lots of things. Že také třeba nerozumí mnoha těm listům, že to dokázali číst jenom staří lidé, kteří už umřeli. A minulé generace. Minulé generace. Pro mne je velkým tajemstvím schopnost vyhledat list po dešifrování otisku v tak krátké době mezi tolika jinými listy. It is still quite a mystery, yes, that you find a leaf based on thumbprint impression, yes, in that to big number. System. Yes. You know, it is a very big, that difficult big system. Gift to for the people, yes. Ale je to dar pro lidi. Ano. Čili dělá se to pro lidi. So ale odpověď se nedozví. Yes. But you can't tell us the answer of how many leaves are there. We also don't know because it is not like all the people who are the destiny, they get it the proper time. We can't say the proper time like you give thumbprint, you have the palm leaves, not like this. If you have the destiny, then we also try. Mm-hmm. Říká, že oni to vlastně také neví, protože hrozně záleží na osudu. Pokud ten člověk dá otisk palce, tak jestli ten list půjde nebo nebude mít. If no bundle, no leaf, we can't do anything. A pokud ten list nemá, tak oni s tím nic neudělají. Some people ask me, yes, I want everything. You want everything, but we have no palm leaves, what do we want to do? Někteří lidé za nimi chodí a říkají, my chceme, ale my chceme od vás všechno, jenomže oni jim nemůžou dát žádnou odpověď. And also the proper time is there, that is called the palm leaves, not all the time. So when the proper time it will come, that time only you're going to get the palm leaves. A taky je důležitý ten správný čas. Ne jakýkoliv čas, ale ten správný. Somebody have 25 years, somebody have 30 years, somebody have 80 years, somebody no palm leaves, depend destiny. Někdo v 25 letech, někdo až v 80, někdo žádný, záleží na osudu. Everybody give the thumbprint, but we will try who all have the palm leaf.
Takže když dáte otisk palce, tak je to takový pokus. But definitely all the people have no palm leaves. Ale určitě se nedá říct, že by všichni lidé měli palmový list. Who are the destined birth, they want to prediction, they want to clean the karma. So that people, it most, they'll get it. Ti, kteří mají ve zrodu tu možnost mít čtení palmového listu, pročistit karmu, těm bude čteno. Yes. Je možné, že se přijdu zeptat dnes na svůj otisk a nebude list? A přijdu za dva měsíce a otisk. Is it possible that someone comes, for example, today and give you the thumb print impression and you tell them, I'm sorry, there's no leaf, but yes, they come in 5 years and suddenly the leaf is yes there. Is it also possible? Yes, yes, that is the rules. Ano, to je pravidlo. Yes. To znamená, že absence listu neznamená jeho absolutní absenci, ale absenci pro ten daný okamžik. Sám jsem zažil příběh, kdy list nebyl, nebylo možno číst, a teprve až po nějaké době bylo pokračování. So it is also possible that you, for example, tell the person, I'm sorry, I can't give you the reading now at this time. We have to wait. Yes, somebody is coming because all the detail is there, like father name, mother name, and everything there. But the age is not coincide. So it must be want, suppose somebody is coming in the 30 years, but the prediction from the 35 years. So another 5 years we can't say anything. So it must you want to come at an age of 35. Může se právě stát, že někdo přijde na předpověď ve 30 letech, všechny detaily souhlasí ohledně rodinných příslušníků, ale má mu být čteno až v 35 letech. Je to v listu napsáno přímo. So it is written in the palm leaf, yes, that at 35. This is, that's why now your age is this. And this onwards, what is the prediction? A teprve až od toho daného věku lze číst. Tak. Čas je poměrně pokročilý. Už jsme tu skoro tu dvě hodiny. We're here almost 2 hours. Okay, don't finish. Okay? Don't finish, because we have also conference. Máme ještě mnoho přednášek, yes, takže se ještě můžeme povědět. Či pokračujeme? Yes. Yeah. Takže jdeme dál? So shall we continue or finish? So what about his thing? Co si to myslíte vy? It's okay, we can continue. Pokud je to v pořádku. A co si o tom myslíte vy? Máte ještě chviličku schopnosti poslouchat? Jak je to? Můžete, dobrý. Is it possible that you give him the? Jestli je možno, aby to za tebe byl přečten. Ano, yes, proč ne? Proč ne, ale musel bys... Let's get on it, right now. Jako veřejně. Yes. He wants to do it public. Abyste toho nelitoval. He wants to do it public for other people. He's saying, I don't know. Pak to bude zcela opačně. So it doesn't matter to me, I can do it public. The family free. Yes? Joke. Yes. Jsem to překládal. Yes. To není jednoduché. To není tak jednoduché. Protože ten list v téhle chvíli asi je někde jinde a dost daleko. To je ten problém. Right now it's impossible to do the reading because you don't have the leaf in here. There's no problem. Když tam pomrčím, then immediately get the visa, come to India, immediately prediction. Není problém. Stačí, když dáte otisk palce, zařídíte si vízum, přijedete do Indie a můžete mít čtení. Prosím. Yes. Jestli to chápu dobře, tak strýc Palányiho byl čtečem, nádým. Aha, jestli Nádý Palány zná svého pokračovatele ze svého listu, tak? Do you know the follower who will continue after you die? After you, who will continue the palm leaf reading? Chodí do jeslí. Someone from your family? Is it possible one of your sons? Or? My younger son. Mladší syn. Prosím, pane. Sám, kdy, nebo ty area, nebo oblasti, ano. To je dělaný pro ně. A zároveň to dělá i pro nás, ano, pro Američan, pro Evropa. Ano. Ano. Arabové mají jiný náboženství než my. A odkud najednou přichází, že je to stejné?
Osud je jeden pro všechny, ale já to přeložím, teda předložím. Ano. Jakou kdyby na druhé straně? Každý ne. Člověk je nej Bůh, který, co ten Bůh má udělat, jo? Žehná se všem zbraním. No, dá zbraně, aby jsme se zabili, ale nikdo nechce, aby byl otec nebo děti, nebo tak ten byl zabitý, jo? Ano. Každá strana. A teď mi řekněte, odkud teda přichází ten bod, kde je společnost. Protože to není z našeho zemského. Ten... Jistě, je to lidská záležitost. Je rozdíl mezi slovem církev a náboženství, čili filozofie a lidská podoba té filozofie. Aha, čili otázka zní tak. Čtení se provádí pro nejrůznější lidi, včetně nejrůznějších náboženských systémů. Jak spojí tyto věci dohromady? Nebo jak to spojuje dohromady? You do the palm leaf prediction to different people, different religions, different cultures. Yes. So how can you unite this to give them the prediction, although it is a different culture, different religion? This is not related to me. This is related to palm leaves. What was it to retain the palm leaves? I'm the translator. I give to the people. Palani říká, že to s ním nesouvisí, že on je překladačem palmových listů a to předkládá lidem. Dobře, ale odkud to přichází? Když on to čte, odkud mu to přichází? Z toho listu. What? But if you read the palm leaf reading, where do you get the information? That is a palm leaf from the palm leaf. Z toho palmového listu. Here is not problem. Some bad people, good people, it doesn't matter. Nezáleží na tom, jestli je ten člověk, co se ptá na tu předpověď, hodný nebo zlý. So in front of me, everything is the same. A před ním je vše stejné. My duty is give the prediction. Finish after finish. No connection. Jeho úkolem je předložit tu předpověď, ale pak už dál neudržuje spojení s těmi lidmi. Nebo... Služebník nerozhoduje, slouží. Takže tak. A naše drobné rozdíly současnosti, které vnímáme tak zásadně, za 5000 let nebudou znamenat nic, si myslím. To, co my dnes vzýváme, už ty budoucí generace nebudou ani znát a budou mít svoje další představy a další filozofie, ale nakonec to bude to jednotící, na co se ptáte podle mého názoru. A to je sama podstata světa, tedy chcete-li Bůh. Nemůžete vymyslet něco, co není, sice můžete se toto pokusit, ale nakonec se ukáže ta nepravda. Čili sám řád je obrazem toho, co ta společnost vytváří, takový je můj názor. A všechny nás to spojuje. Tedy i ty náboženské skupiny. We're all united, doesn't matter from which religion you are, yes, from which culture. To, co nás spojuje, první nádech. Když nás maminka... Yes. Tak. Tak snad už poslední... Ano. Přesně. V době, kdy byly psány svitky, tady nic takového nebylo, protože do narození Ježíše bývalo 6 a více tisíc let, například. Do narození Mojžíše, Abrahama, o nějaký kousek méně. Ale to je všechno. My jsme součástí minulosti ve své budoucnosti. Tak to je. Only men are able to leave to read the palm leaves. Yes. Only men, no woman. Only men. Why only men? This is our ancient culture before, but now some ladies is there. So that's also it wants some condition. So after 50 years. Je to nějaká, je to vlastně jejich starověká kultura, která to takhle měla, ale nyní je možné, že budou číst i ženy.
ale je to potřeba za určitých podmínek a musím tak být přes 50 let. So Because all the women want to take care of the children, in our culture everything only the homework and they are keeping the house. Protože v jejich kultuře nejprve musí ženy se starat o domov, o děti. So we have some important roles for the girls. It is not easy for us, that's why. A jsou tam vlastně nějaká pravidla pro dívky, takže by to nebylo jednoduché. It's related to spiritual. So it is not easy for us everything. That's why we are not allowed the girls to spiritual activities. A někdy ty některé duchovní aktivity nejsou tak jednoduché na splnění pro ženy. Yes. Yes. So you choose only one. Zda je-li více dětí, pokračuje ve čtení v rodině, tedy více jedinců, anebo jen jeden vybraný. When they are interested, so they all follow me, then I'm able to teach them. Až budou mít zájem a budou chtít Palaniho následovat, pak je naučí vše potřebné. So now actually I'm choosing them, my younger son, but in the future we know about him. So we will see. Yes. Že nyní si volí svého mladšího syna, ale do budoucna se ještě uvidí. Či rozhodne to dítě vlastně svým zájmem. Takže následníkem bude pak jen dva. So the follower will be only one or two. It's not like this. Depend destiny. To je osud. Yes. Yes. Tak, já myslím, že finish. Tak poslední na závěr. Last question. Jestli přečtení osudu je vlastně samo sobě popřením tím, že člověk, znajíc ten osud, se dokáže chovat tak jinak, než by se choval bez té znalosti. Is it possible? Because when you give the prediction and you tell them about some important things that are about to happen in their life, and then they might behave in a different way, so the prediction is not going to come true completely. It's not like this. Whenever what I'll tell you, it will happen. Ono to tak úplně není. Všechno, co on předpoví, tak se stane. That is your destiny. So you can go another way also. Is there any problem? If choose, he can go to any other way. If there's also any problem, it will come. Mm-hmm. A přestože si zvolíte jinou cestu, v tom, tak stejně ten problém přijde. So whatever problem it will come, but any one of the way it will come. That period. Ta odpověď je zřejmě myšlena tak, že pokud byste se chtěl vyhnout té události, tak vás dostihne v jiné podobě jindy. Pokud se změníte, není potřeba. Tak bych pochopil tu odpověď. On ještě říkal v jiném čase, takže yes. Other time. Yes. Tak, přátelé, myslím si, že jsme naplnili dvojnásobně obvyklý čas přednášek. A teď tedy na závěr.
Namaste, přátelé. Ať vás provází Boží světlo, pomoc, podpora, taky moudrost. Nechť je každá chyba napravena, stane-li se, a nechť se nestane, pokud to půjde. Hodně štěstí. Naschledanou. Thank you.